Strana 38, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu, jakou babička pěstovala na zahrádce tulipány. Měla celkem 26 tulipánů a udělala z nich kytice po třech kusech. Kolik kytic po třech tulipánech babička připravila? Kolik tulipánů jí zbylo? No... Takže to bych chtělo nejdříve nějaký zápis. Takže tuli pánů, Je 26. Udělala kytice, takže kytice, ale ne tři kytice, kytice, ale po třech kusech. Tam to poje moc důležité. Po třech. Tak tohle je takový jednoduchý zápis. No, a ten potrhneme. A než se pustím do příkladu, tak si ho trochu znázorníme. No, 26 tulipánů, to bude koleček 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26. Tak a teď jdeme vázat kytice po třech. Na to si vemu jinou pastelku. Jedna kytice, ale já je nebudu počítat, abych tř, další trojice, další tři tulipány, ještě, ještě tři tulipány, ještě vážeme po třech. A už nám zbyly dva a z nich teda kytici po třech neuděláme. Takže co jsme dělali? 26 děleno třemi, vázali jsme po třech. To je dělení a toto není násobek čísla 3, takže nejbližší nižší násobek čísla 3 rovná se 24 a to je 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ano, ale tady ještě, vidíte je, No, teď už se na mě mračí, Dva tulipány, zbytek dvě. Tak, kolik kytic po třech tulipánech babička připravila? Babička připravila osm kytic a ještě jí dva tulipány zbyly. Podíváme se na řešení. Babička udělala osm po třech zbylí dva tulipány. Výborně, hezká slovní úloha. Pochopili? Tak to jsem rád a určitě ji zvládnete i sami.